Ale moc mozku ve mně nezůstalo, ale stačí se vydýchat a bude to v pohodě. Celá myšlenka vydat se vlastně na nějakou dlouhou cestu do hor vznikla 2 roky zpátky, ale až nějak před rokem jsem vlastně tuhle myšlenku, kterou jsem měl celou dobu v hlavě, začal realizovat. A bylo to tak, že jsem byl na to celé sám nakonec, ale vlastně ty hory jsem chtěl spojit s něčím, co má smysl, a tak jsem vlastně k tomu vytvořil projekt na podporu dětské onkologii. Vlastně celá ta příprava, ta expedice toho projektu zabrala rok a potom v lednu 2018 jsem se vypravil do Argentiny, kam jsem odletěl i s Martinem, se kterým jsme se poznali 2 měsíce před expedicí. Do té doby jsme se teda vůbec neviděli, viděli jsme se 2x před tou expedicí a tak jsme se potkali až v Argentině. No a začali jsme řešit, co a jak dál, co tam prostě všechno uděláme, protože samotnou expedici jsme měli už nějakým způsobem naplánovanou, ale mohli jsme počítat taky s tím, že se to vyvine celé jinak. Měli jsme na to 5 týdnů a za 5 týdnů jsme chtěli ideálně stihnout 3 6-tisícové kopce. Já jsem ji teda chtěl Mercedario nechat jako takovou třešničku nakonec, na závěr prostě celé té expedice, ale řekl jsem mu, hele, tak pojedeme na Mercedario a uděláme ho teďka. No, my jsme nemohli vlastně nějak laborovat s počasím, my jsme měli opravdu na celou expedici 5 týdnů a prostě museli jsme to tam ty hory víceméně jako nasekat a nějak to všechno stihnout. A celý ten pochod tou pouští byl nějakých 80 kilometrů, zhruba 80 kilometrů, a já jsem původně chtěl rozdělit na nějaké 2 dny, ale Martin byl větší realista, že to rozdělíme na 3 dny. Ten pochod, první 2 dny, to bylo prostě plahočení pouští v nějakém robotickém tempu, a třetí den jsme měli štěstí, že nás vzala jedna rodinka vlastně autem do toho výschozího bodu v Mercedáriu, k Laguna Blanca. Já jsem tam zjistil, že jsme úplně v jiném údolí, než jsme měli být. A tady jsme měli na výběr buď normálku, takzvanou normálku, anebo vlastně Glacier Route. Den na to jsme se teda zbalili a my jsme šli docela takovým svížným tempem, takže jsme se vydali do druhého výškového tábora a tam jsme došli zhruba z nějaké 3-4 hoďky. Odpoledne se počasí opět pokazilo, přišla bouře a než ještě stihla teda přijít, tak jsme tam narazili na skupinku 15 lidí. Ti už teda mířili z vrcholu a viděli jsme, že jsou docela zbědovaní, omrzlí, no a sami nám potvrdili, že vrchol udělali jenom 3. Každopádně den na to jsme se vydali zase výš do 5150 metrů, kde byl pro nás třetí výškový tábor. My jsme tam došli už za vychřice. Jediné, co jsme stihli, tak bylo postavit stán a zalézt do něj a nějakým způsobem to přečkat. Za náma šla ještě skupinka 3 borců, kteří teda tam taky chtěli zůstat. S těma jsme se ten den už ani nepotkali. A jenom jsme, oni nás teda jako doběhli, ale pak už jsme se s nima vůbec jako neviděli, prostě jsme byli zalezlí ve stanu. Další den vlastně jsme vyrazili teda nahoru do posledního výškového tábora, bylo to do 5600 metrů, kde už to bylo pro mě opravdu šnečí tempo. Těžký bágl na zádech se projevil, výška do toho, teďka ty podmínky, byli jsme opravdu zmrzlí, ledový vítr silný, který nás neustále srážel v nohách. No a nějak jsem tak tušil, že něco není prostě v pořádku. Nakonec se nám podařilo z toho drobného kamení a z batohů, z tyček udělat prostě kolem stanu větrolám i z toho prachového sněhu a zalézt do něj. Tam teda jsme měli takovou hezkou příhodu, kdy Martin zažil sněžný plystýr a jak je člověk škodolibej, tak samozřejmě já jsem se neubránil smíchu v tom stanu. Ale věděl jsem, že s náma hra, že s náma vlastně hora hraje takovou docela drsnou hru, kdy ona má navrch. Nicméně jsme si řekli, hele, druhý den se pokusíme o vrchol. My jsme udělali obrovskou chybu, my jsme si nevzali GPS, my jsme ji nechali ve stanu, protože jsme věděli, že jdeme jenom nahoru, teoreticky se nemáme kde ztratit. A šli jsme přímo rovně na hřeben a pak jsme museli celý ten hřeben traverzovat. Což byla obrovská chyba, to nás hodně zdrželo.
A došly tam takové tři momenty. První moment byl, když se Martin zastavil, byl to už při východu slunce poprvé. Byl hodně zmrzlý a já jsem ho teda ještě jako uklidnil s čajem v ruce, že to bude dobrý. Rozešli jsme se, šli jsme dál a byl tam zase takový druhý moment, kdy se zastavil a už mě tak jako přemlouval. Hele, otočme to, není to prostě dobrý. A já jsem řekl, hele, ještě to zkusme. Ještě to máme jako nějakou šanci zkusit. No a jak jsme takhle pokračovali, tak chvíli na to se otočil vlastně po třetí a to za mnou, on byl kousek přede mnou, on se za mnou vrátil kousek a s celá vážným výrazem v očích mi řekl, otočme to, nebo nás ta hora zabije. A já už jsem v hlavě měl prostě to, že to není v pořádku, že tady prostě něco nehraje, ale ne, furt jsem si to nechtěl jako připouštět, furt jsem to chtěl jako tak nějak rvát nahoru, protože jsem takový typ člověka, ale tady po tohle, co mi to Martin řekl, tak ne, že by se u mě objevila taková jako malá dušička, možná jo, ale spíš se tam projevilo vyloženě půd sebe záchovy, protože jsem věděl, že něco není v pořádku a otočili jsme to. Bylo to zhruba v 6400 metrech, na vrchol nám chybělo nějakých 300 výškových metrů. A takové rozhodnutí, proč jsme to otočili, bylo to, že jsme byli úplně zmrzlí. My jsme necítili ruce, my jsme necítili nohy, obličeje, jsme měli obalené ledem. Problém byl v tom, že ta kůže pod tím ledem už byla bílá. A tak nějak jsme pochopili, že se asi jedná o mrzliny. A pokud bychom pokračovali nahoru, tak bychom se z té hory taky nemuseli vrátit. No a já jsem byl teda na jednu stranu z toho strašně takovej zklamaný, že se tam nepodíváme nahoru. Na druhou stranu jsem věděl, že jsem udělal správné rozhodnutí, že to otočíme, protože jsem si nedokázal představit, že bychom ještě pokračovali nahoru. I když to bylo nějakých 300 výškových metrů, tak tady v těch podmínkách, kdy nás vlastně bičoval neustále vítr o síle vichřice, byl to teda protivítr a teplota byla nějakých pod minus 20 stupňů, a tak jsem věděl, že prostě by to bylo nekonečné. I tak, když jsme to otočili, tak jsem měl ten den, co dělat, vlastně se vrátit zpátky do stanu. Nezmohli jsme se na nic jiného, než vlastně ten stan zbalit, ani jsme ho nijak nebalili, prostě jsme ho jenom smotali. Já jsem teda, jak jsem byl unavený, udělal velkou chybu, že jak jsem měl karimatku obalenou ledem, tak jsem prostě o ní přišel. Vzal mi vítr, tudíž jsem skončil bez karimatky a to už jsem věděl, jakože tady nemáme co na té hoře pohledávat. Zbalili jsme se a mazali jsme dolů. Potom, co jsme se zotavili v Mendoze, teda hlavně Martin, tak jsme se rozhodli, že se vydáme na Cerro Plata. Tady vlastně ten kopec se nachází kousek od Mendozy, dá se do něho docela dobře dostat autobusem přes vesničku Potrelios. Vydali jsme se kousek výš, zhruba do 3000 metrů, 3100 metrů, kde jsme vlastně postavili stan. My jsme se po cestě seznámili s klukem z Brazílie, jmenoval se Felipe a byl to trekař, který v Lužině jenom chodil kolem těch kopců a tak to cestoval momentálně po Argentině. Takže nám dělal společnost. Dostali jsme se teda až do 4200 metrů, kde byl takový v vozovkách základní tábor, s kama se vlastně vycházelo dál vlastně na Cerro Plata. A ta krajina se hodně měnila s tím, že vlastně posledních zhruba nějakých 400 výškových metrů bylo už po moréně ledovcové. No a nahoře, jak jsme tam došli, tak tam bylo oproti Mercenáriu strašně moc lidí. Bylo tam hodně stanů, bylo tam opravdu jako ten pohyb v tom táboře byl velký. No a byl tam jeden takový úsek, který se jmenoval jako peklo. My jsme se už předtím dozvěděli, že tam hodně padají kameny, žádné kameny tam teda nepadaly, bylo to bezpečné. Každopádně tam tento úsek byl, tady ty kopce jsou všechno chodáky, není to, nejedná se tady o lezení, nic se prostě neleze. No a tak jsme to ten den vlastně zabivakovali v nějakých 5100 metrech, protože jsme nechtěli jít úplně dosedlat, tam hodně foukalo. Problém byl ten, že byť tam tekla voda, tak ta voda se nedala pít z ledovce a díky tomu, že vlastně nějakým způsobem jako znehodnotila hornina, která tam byla. A hned další den jsme si řekli, že se vydáme na Cerro Plata. Začal teda hned ráno takový dlouhý pochodák, kdy vlastně nás už od začátku bičoval silný vítr, byla strašná kláda, byla hrozná zima. No ale bylo to takové zase aspoň zábavné, že to nebyla taková jenom chodička, ale ten vítr a právě ta zima nám tak trošku zpestřovala. Samotný ten výstup na ten vrchol trval asi 5,5 hodiny a chvilkama jsme traverzovali, chvilkama jsme šli do strmého kopce. Každopádně po nějakých 5,5 hodinách jsme byli nahoře. No a byl to první vrchol, takže samozřejmě radost a jo, užili jsme si to.
No ale moc dlouho jsme tam neotáleli, vrátili jsme se zpátky do 5100 a přemýšleli jsme co dál. A vypravili jsme se na Cerro Vallecitos. Je to taková pěkná, já bych řekl, prostě hora ve tvaru zubu, kdy se jde po jejím skalnatém hřebínku nahoru. A tady tenhle kopec jsme vyběhli asi za 2,5 hodiny. A když jsme tam byli tak rychle a cítili jsme se opravdu dobře, tak jsme věděli, že prostě naproti je nejnižší pětitisícovka Lomas Amarillas. No a že ten den bychom mohli udělat ještě třetí pětitisícovku. Samotný ten výstup byl docela umorný, protože se počasí úplně otočilo. Jak předešlý den byla strašná zima, tak teďka bylo strašný horko a to nás hodně vysilovalo. A už potom, ten druhý den nás přicházela únava. No ale podařilo se nám to a vlastně stanuli jsme tak druhý den na třetí pětitisícovce. Potom samotný vlastně ten sestup tím žlabem byl hodně úmorný. Kdo vlastně ví, co je to sestupovat suťoviskem a žlabem dolů, tak ví, co je to zač. Problém byl v tom, že my jsme tam nechali nějaké jídlo a to nám během vlastně těch 2 dní, co jsme byli nahoře, sežrali místní ptáci. Takže nám nezbylo nic. Jediné, co bylo, tak jsme měli jednu konzervu a na druhý den, když jsme se chtěli pokusit o Cerro Rincón, jako čtvrtou pětitisícovku, tak jsme měli jednu tyčinku a litr čaje, nic víc. A tu tyčinku měl Martin. No nicméně jsme si řekli, hele, uděláme to, prostě už máme 3 vrcholy, tak uděláme i ten 4. ať máme komplet. Tady ten výstup byl už trošičku jiný, kdy jsme si užili trochu suťoviska, takové krásné lezení v žlabu, kdy jsme z jedné strany furt čekali, jestli na nás spadne nějaký kámen, naštěstí nespadl. No a byli jsme teda už hodně zdevastovaní, protože Martin teda byl tak hodný, že se podělil o půlku tyčinky se mnou. Ale to bylo všechno, co jsme za ten den měli. No a že jsme to rychle spalášili zpátky dolů, tam přišla mlha, takže se nám podařilo ještě na ledovci zabloudit, museli jsme si zpátky nadcházet do těch 4200 metrů. No ale dostali jsme se do stanu a tam jsme spadli na hubu jak mrtvoli, protože jsme prostě neměli jídlo, neměli jsme nic a byli jsme vyčerpaní. Každopádně jsme udělali tady v této oblasti vlastně 4 vrcholy, 5000 během 3 dnů a brali jsme to jako takový sportovní výkon, prostě, který jsme si chtěli tak nějakým způsobem, vlastně, že uděláme 4 vrcholy, zpestřit. A vlastně po tady tomhle jsme se zvrátili zpátky do Mendozy. A v Mendoze jsme strávili zhruba 2 dny. Měli jsme štěstí, že 2 dny, protože jsme došli k tomu, že vlastně v Mendoze nebo v Argentině se dá vybrat určitý obnos peněz každý den. A my jsme neměli vlastně v hotovosti peníze na to, aby jsme zaplatili permit, takže jsme ty 2 dny furt nějak vybírali peníze. No a konečně jsme se dostali k tomu, že jsme drželi v ruce, když to takto řeknu, ty kusy papíru a mohli se vydat na Aconcagua. Ono vlastně samotný ten pochod do basecampu pod Aconcagua, jelikož jsme šli normálkou, tak ten basecamp je Plaza de Mulas, 4200 metrů vysoko, tak trvá, nebo tak je dlouhý nějakých necelých 30 km. Z pravidla se chodí 2 dny, kdy vlastně zastávka je v Confluenci. Už tam člověk prostě vidí spoustu jako lidí, muly a tady ty nosiče. No ale jinak vlastně je to nádherná příroda, která vás obklopí a nad vámi se celou dobu tyčí prostě ty vrcholky a ty štíty vysoké. Každopádně, jak jsme vyrazili nahoru, tak jsme minuli první výškový tábor a vydali jsme se hned do druhého výškového táboru, což je Nido de Condores v 5500. Já jsem se šel zase trošičku proběhnout, vyběhl jsem si tam takový nižší vrcholek ještě, co je na úpatí Aconcagua. Mezitím Martin se tam seznámil s Jimem z Kanady, s Aliašky konkrétně. Tady ten Jim z Kanady nám daroval ještě vlastně nějaké jídlo, které jsme mohli potom jako využít, protože jsme si říkali, že když se nám podaří udělat jednou vrchol, tak se musíme udělat ještě jednou. Takže nám daroval nějaké jídlo a celý den jsme se tam s ním bavili. Kromě Gina jsme tam narazili na Fernanda. Byl to teda horský vůdce z Argentiny, který před 30 lety na vlastně Aconcagua strávil 2 měsíce v kuse v stanu na vrcholu, víceméně do roztrhání stanu. Těsně pod vrcholem Aconcagua jsme byli úplně sami. Nahoře už to šlo teda stěží, já jsem se tam musel teda odskočit i na záchod a to mě zničilo asi na hodinu. Jako hodinu dobrýho času prostě jsem měl potom jako problém začít normálně fungovat. No a Martin mi začal utíkat. Já už teda jsem říkal, nebudu s ním sávodit, prostě dojdu to v klidu na vrchol. No a byli jsme tam úplně sami, takže nebylo ani kam spěchat a
Já jsem se teda vlastně chvíli po Martinovi zjevil taky na vrcholu. Bylo to asi po 5,5 hodinách z Nido de Condores. Normálně se to chodí 10 hodin cca. Nám se to podařilo za 5,5 hoďky a měli jsme velkou kliku, že jsme tam byli tak rychle, protože jsme mohli vlastně na vrcholu Aconcagua strávit takto hodinu a půl sami. No a podmínky byly úplně ideální. Bez větří, bylo relativně teplo a já jsem si vlastně na vrcholu Aconcagua uvědomil, že ta celá expedice, to vlastně na co jsme čekali celý ten měsíc, tak je tady a vlastně po tomhle už nic nebude. Takže jsme celé té vlastně expedice tam zdali nějaký hold. Vlastně, a já jsem sebou na každý ten vrchol se bral i vlajku, kterou jsem měl vlastně podepsanou od lidí, kteří mohli podpořit projekt, a přáníčka od dětí z onkologie. Takže vlastně to, co jsem slíbil těm dětem, tak jsem taky naplnil. Dostali se společně se mnou vlastně na vrchol Aconcagua. No a mohli jsme si tam tady tu hodinu a půl vlastně užít sami a pak se v klidu zbalit a se běhnout dolů. Z toho Puente de Linca jsme si řekli, že nezamíříme ani tak zase zpátky do Mendozy, ale že zůstaneme v Potrerillos, než nám poletí letadlo, takže vlastně ty zbývající dny po celé té expedici jsme strávili v Potrerillos. No a až vlastně den před odletem jsme se vrátili do Mendozy, aby jsme si teda vybrali oblečení, protože jsme měli celý měsíc na sobě jedno oblečení a nic víc prostě. Měli jsme každý jedno tričko, jedny kalhoty, potom výškové kalhoty, jednu mikinu a prostě používali jsme pořád tohle do kolečka. Takže aby jsme aspoň v tom letadle se dalo s náma nějakým způsobem vydržet, tak jsme se to tam aspoň mohli tajit během toho jednoho dne umít, ale to bylo tak všechno a Martin tam zůstával o den na díl, takže jsme se spolu rozloučili a vlastně tím to tak celé nějak skončilo. Pro mě, co bylo strašně důležité, že jsem si po té expedici uvědomil, jestli jsem do toho opravdu dozrál, jestli v tom chci pokračovat, jestli to má pro mě jako nějaký smysl tohle dělat. A uvědomil jsem si to, že to prostě, co jsem chtěl, tak to má vlastně ten smysl, že prostě v co chci v tomhle pokračovat. A ty hory mě prostě baví a chci se dál v tom posouvat a ta svoboda, která tam je, tak ji prostě potřebuju. No a mám proto další důvod vlastně se vrátit zase někam na nějakou další cestu do hor. Takže to bylo to, co jsem si z toho odnesl a to asi tak všechno, no.